Komputer. Myslím si, že teď. Takže začínáme znovu. Já moc vítám Kačenku Rabíkovou na dnešním webináři. Kačenko, můžeš nám říct, jaký jsou novinky na e-shopu, ať si to ještě jednou poslechnou všichni. Tak, Kači, zapni se. Slyšíte mě? Dobrý večer. Super. Tak já to teda shrnu ještě jednou. Na e-shopu máme teďka spoustu nových akcí v moři slev. Je tam spousta úžasných sad a spousta dárků, takže určitě se podívejte. Je z čeho vybírat a akce budou končit na konci února. A pak mám ještě pro vás jednu úžasnou zprávu, jak už jsem zmiňovala, že jsme připravovali dlouho nový funkce e-shopu, takže během příštího týdne bude fakt nový vzhled, trošičku vyladěný, takovej kouzelný. Budou nový funkce v administraci, když se přihlásíte, uvidí tam spoustu nových věcí. Jakých, Kači? A jedna nejdůležitější zpráva, co? Tam se, jaké budou tam nové věci v administraci, jestli víš, nebo jestli je to uvidíte tam líp své objednávky, svoje budíky, bude se to daleko jakoby intuitivněji ovládat. Přibudou nám taky popisky, různý články, takže i jakoby popisky o zboží budou krásný, připravím nový videa, obrázky, spousta nových věcí, ale asi pro mě jakoby nejúžasnější zpráva bude, protože nás o to hodně lidi prosili, že když si nám dají zboží do košíku, tak ono mizelo. A teď už nebude mizet, bude tam zůstávat. Takže když se přihlásíte, ať budete koukat z počítače nebo z telefonu, tak všechny tyhle věci už o ně nepřijdete a uvidíte v košíku a můžete s tím krásně pracovat. Takže na to se moc těším. To jste si hodně přáli. Kdybyste viděli teď moji husí kůži, protože my jsme v sobotu měli takovou mini poradu a já jsem vzpomínala na to, jaký jsme měli e-shop před rokem, takže já si myslím, že všichni, co tady teď sedí a vidí vzpomínají si na e-shop, jakou obrovskou změnou jsme prošli a teď, když nás čekají ještě takhle skvělé novinky, tak si myslím, že to je něco neuvěřitelného prostě. Je to krásné, já se na to moc těším. Jinak se nemusíte bát, všem přijde e-mail, takže o tom všichni budete vědět, kdy se to uskuteční, abyste nebyli překvapení, že tam vidíte trošičku jiný barvičky a jiný obrázky na našem e-shopu. Takže super to bude, těším se moc. Kdybyste měli nějaký dotazy ještě ohledně e-shopu, tak určitě Katuška tady bude s náma. Určitě, když tak napište, já se pokusím do chatu odpovídat na nějaký základní dotazy. A ještě jsem chtěla připomenout jednu věc, že zítra se budou losovat zase zařízení Apple, tak aby se holky zvedaly telefony, když bude někdo volat. Já se vždycky těším, jestli konečně už taky vyhrajou. Takže zítra v úterý, protože vždycky to bývávalo ve středu, takže je změna a bude to v úterý. Jo, mě tam odpočítávání jeden den, takže už by to mělo být zítra. Takže všem našim zákaznicím, prosím vás, dejte vědět, možná to ještě dáme i do skupinky nějakou informaci, ať na to nezapomenou. Tak, já teda ještě jednou vypnu všechny mikrofony a poprosím Jiřinku, ať si zapne mikrofon. Tak, Jiřinko? Slyšíme se. Já moc vítám Jiřinku na dnešním webináři, protože Jiřinka si připravila téma, které je pro mě někdy až neuvěřitelné, protože to bude téma, jak pomoci, jak přichystat naše tělo před otěhotněním, jak pomoci našemu tělu, když jsme těhotné a jak se rychle dostat do formy po porodu. Jiřinko, dávám ti slovo. A zase poprosím, pokud budete mít dotazy, pište do komentářů. Ivanko, děkuji moc. Krásný večer vám všem. A já bych moc ráda začala svým příběhem. Já jsem maminka na mateřský, mám v tuhle chvíli 10měsíční dceru, takže to, co vám vlastně teď budu říkat, tak je můj osobní příběh. A máme ještě pro vás připravený další příběhy, aby se dozvěděli, co vlastně Tiande dokáže. Já mám pocit, že můj život se začal dělit na před Tiande a na Tiande. Je to 2 roky, co jsem zkusila první produkty. Vy, co mě neznáte, tak Ivanka Nohavová je moje sponzorka, takže ta vlastně za to všechno může, která mě tady provází 2 roky v Tiande. A já si moc dobře pamatuju na ten den, kdy mi Ivanka řekla o Tiande, ale řekla mi také o produktech o ženském zdraví. A já jsem byla hodně překvapená,
protože já jsem do té doby znala jenom Alwaysky z drogerie, který mě stály 50 korun. A najednou mi moje Ivanka řekla, že si mám koupit vložky za 130 korun. A já jsem to vůbec nechápala. Fakt jsem to nechápala, protože já jsem celou dobu měla za to, že ty vložky jsou jenom na tu menstruaci. A tím, že Ivanka je hodně trpělivá, tak mi vyprávěla o všech produktech, které mě zajímaly. A mě do té doby, než mi Ivanka řekla, tak mi nikdo neřekl, že v drogerii si kupuju produkty, které jsou vyráběné z odpadního materiálu. Jsou bělený chlorem a při chemické úpravě se používá kyselina sírová a jsou neprodyšný. A vedlejší účinky těchto látek jsou právě nevolnosti, bolesti břicha, únava a oslabený imunitní systém. A to je přesně to, s čím já jsem se potýkala. Já, když jsem měla jakýkoliv gynekologický problémy, tak jsem šla na gynekologii a dostala jsem čípky nebo antibiotika. A mě trápily poměrně často různé gynekologické potíže a dneska, když se na to zpětně podívám, tak už mi je jasné proč, protože já jsem opravdu celý život používala právě vložky z drogerie. Druhá věc, která pro mě byla hodně zajímavá a vlastně nová, byla tradiční čínská medicína v produktech Tiande. Já jsem s tou východní filozofií dlouho souzněla, ale já jsem se s ní nikdy nesetkala. Já jsem nikdy nevěděla, jak velkou sílu ty produkty mají. A právě to ženské zdraví, to, co jsem se od Ivanky dozvěděla, tak, že skrze pohlavní sliznici ženy se do těla ženy dostává o 80% více látek, než když vypije čaj. A tam mi došlo, že už jde prostě o zdraví. A v tu chvíli já jsem přestala počítat, jestli to stojí 50 nebo 130. Ale ono ve finále potom zjistíte, že ono to není tak velký rozdíl, protože já jsem Always balíčku měla vždycky na jednu menstruaci 2 balíčky, ale tady v Tiande mi stačí 1, protože ta menstruace se mi zkrátila, zmírnila se mi, byla bezbolestivá, má úplně jiný průběh. A já si pamatuju tu krásnou magickou větu, kterou si mi tenkrát řekla, abych Tiande vložkám dala 1 měsíc a já už jim dávám 2. rok. Protože já už jsem se k těm vložkám z drogerie nikdy nevrátila. Mám tu zpětnou vazbu i od svých vlastně kamarádek, kterým jsem začala říkat o Tiande, protože je to něco, co potřebuje velkou osvětu. Já to tak vnímám, protože sama mám dceru a nebudu chtít nikdy dopustit, aby používala vložky, které škodí jejímu zdraví. A tak to mám stejně i se svými blízkými, který mám ráda, aby i oni věděli, že to jde jinak. Protože to, co Tiande vložky dokáží léčit nebo vůbec řešit, tak to není jenom to, že nemáte krev na kalhotkách při menstruaci, ale vlastně nemáte bolestivou menstruaci, nejsou tam výkyvy nálad, není tam nadýmání, nejsou potíže s pletí, netrápí vás potom výtoky, záněty, mykózy, cysty. My máme tolik příběhů ve skupině, kdy opravdu ženy psaly o tom, že jim zmizela cysta. Dneska vlastně vystoupí i paní, která bude mluvit o svém příběhu právě s bulkou na prsu, který to nebudu předbíhat, to necháme na ní, ale jenom chci říct, že těch informací, co se týká ženského zdraví, tak ke mně se to nikdy nedostávalo. A já si pamatuju na ten den, kdy jsem je prvně otevřela a to bylo to, co mě vtáhlo do Tiande. Protože ty vložky, pokud jste nepoužili nebo nikdy jste se s nimi nesetkali, tak oni voní po bylinkách. Oni nejenom, že obsahují ty bylinky, které právě potom mají za následek to, že se žena začíná ozdravovat zevnitř, ale oni nádherně voní. A tím, jestli pamatuju před 2 lety, řekni Ivanko, ty jsme měli pár druhů. Dneska, když se podíváš do e-shopu, tak tam je tolik vložek, že jako nevím, který si dřív vybírat v tuhle chvíli. Přesně tak. To, co mě ještě hodně... Povídej, promiň. Jo, a to, co mě ještě hodně pomohlo, tak mě trápil hodně silný premenstruační syndrom. A to skutečně hodně silný. To znamená, že mi vadilo úplně všechno a byla jsem opravdu žena k nesnesení. My jsme to s Ivankou dlouho řešili. Ivanka mi vlastně doporučovala opravdu si dávat i v průběhu měsíce slipové vložky, než se blíží menstruace, kdy vlastně přicházely takový ty premenstruační stavy, tak abych začala používat energii života. A já jsem energii života si tady pro vás připravila, protože když ji neznáte, tak abyste se podívali, mě to hodně překvapilo, jak vlastně vypadá uvnitř, protože ona je skutečně plná bylinek. Tohle je vložka, kterou jsem v tuhle chvíli vytáhla. A tady jsou vlastně bylinky.
A když si vzpomenete na ty babky bylinkářky, tak oni moc dobře věděli, proč se dělají sedavý zábaly a podobně, protože to má opravdu velkou moc a tady se setkáváme s velkou sílou přírody. To téma, který dneska máme, tak je těhotenství. A já jsem potřebovala dát malý úvod k tomu, abyste si poslechli o tom, proč používat i vložky Tiande, protože pro mě, jsem právě potom v průběhu těhotenství a po porodu při kojení nemůžete kvůli těm bylinkám používat naše vložky. A tím, co já už jsem věděla, tak já jsem si byla nucena koupit jako jiné biovložky, které jsou bez těch bylinek a zaplatila jsem mnohem víc peněz, než platím tady za ty úžasné vložky v Tiande. A jsem moc ráda za to. Já už jsem se těšila, až se budu moct vzít zpátky ty naše vložky a mám je zpátky. Já jsem za to právě moc vděčná, protože bylo to dlouhé čekání a ty ostatní, co jsem si právě kupovala při kojení nebo v průběhu vlastně těhotenství slipový vložky, tak ty mi nikdy neudělaly takovou radost a nikdy jsem se po nich necítila tak dobře. Tak, to bylo na úvod k ženskému zdraví. A pojďme k těhotenství. Já jsem si tím prošla taky s Ivankou, to je taková moje kmotra Natálky. Mám krásnou zdravou dceru a já to považuji za boží dar, protože ne každá žena má tady to štěstí. Ne každá žena byla poctěna to, aby mohla porodit dítě. A dneska tím, že jsem se maminkou stala, tak vím, jak velké bolesti ta žena musí prožívat, když to nejde. A ono to nejde mnohdy právě i z toho, že používáme ty nekvalitní produkty, že svoje tělo dusíme, že ho prostě zabijíme jako zevnitř. A proto já začnu detoxikací, protože já považuji detoxikaci za něco, co ta žena, ale i ten muž potřebují vlastně udělat předtím, aby počali zdravý dítě. Pokud se zeptáte kohokoliv, co si pro to dítě přeje, tak si přeje zdraví. A proto, aby měli miminko zdraví, tak musí být zdraví rodiče. Já vám teď budu říkat svůj příběh, co my jsme vlastně dělali s partnerem doma. A potom, když byste třeba k detoxikaci chtěli více informací, tak já doporučuji zhlédnout webinář od Alice Zemkové, která má moc hezké webináře právě na to téma detoxikace. A ten webinář jenom na tu detoxikaci trvá hodinu. A my vlastně dneska máme ten webinář na kompletně těhotenství, detoxikaci a potom vlastně potom těhotenství a nemáme tu hodinu na to. Takže potom do detailu opravdu běžte se podívat na ten webinář Alice. My jsme si jako první nakoupili detoxikační náplasti na 14 dnů. Detoxikační náplasti, to bylo zase něco pro mě, co mě naprosto uchvátilo, protože já jsem nikdy nebyla člověk, který chce detoxikovat, protože jsem vždycky to měla zafixovaný, že musím pít nějaký čaje, dodržovat určitý hodiny a podobně. A tady vlastně detoxikujeme během spánku, protože podle čínské medicíny platí, že na spodní části chodidel nohou, tak ty jsou vlastně spojený s našimi vnitřními orgány. A mně se na Tiande líbí, že vlastně spojuje tu moudrost té tradiční čínské medicíny a myslí na tu dnešní dobu, kdy opravdu třeba mnoho lidí nemá moc čas na to, aby opravdu si dělali různý programy, tak vymysleli právě ty detoxikační náplasti a ty obsahují například výtažek z divokého pomeranče, ten má toxické vlastnosti, zlepšuje látkovou výměnu, zvyšuje obranyschopnost a opravdu to je na posílení imunity, čistí organismus od toxínu. Ten balíček obsahuje 2 náplasti, dáváte se je vlastně na plosky nohou, na pokoupali nejpozději do 21 hodin. A to, co mě hodně překvapilo, když jsem se ráno probudila, tak ty náplasti byly černý. Mě opravdu z toho těla dostáváte ty toxíny. A my jsme s partnerem oba dva prošli 14denní kůrou. Ta detoxikace, prosím vás, není jenom pro ženu, protože i váš partner je tam z 50% zodpovědný za to, jak moc se vám povede otěhotně. Proto opravdu doporučuji už tady já na to moc ráda vzpomínám, protože to je taková ta jakoby příprava vlastně na to miminko, jo, kdy opravdu ty dva partneři se na to připravujou. Co jsme dělali dál, tak jsme pili naše čaje. Začali jsme tibetským sběrem, ten jsme pili každý den 1 šálek, pije se zhruba do 14 hodin. Tady bych moc ráda řekla jednu věc o našich čajích. Já jsem si myslela, že to je obyčejný sáček čaje,
ale já jsem vůbec neměla tušení, jak silný produkty se dostaly do mých rukou, protože já jsem opravdu začala silně detoxikovat. Já jsem měla měsíc v kuse 37,5 teplotu, protože já jsem měla vlastně detoxikační náplasti, čaje, ženský čaj, pak jsem si vzala naše vložky. Opravdu pro to tělo, který na to nebylo nikdy zvyklý, tak to byl takový nápor, že ta detoxikace byla hodně silná. Ale zase na druhou stranu, já jsem otěhotněla první měsíc. A to spousta lidí, když jsme řekli, že to je ten měsíc, kdy se pokoušíme vlastně o dítě, tak mi říkali, ale to vám může trvat třeba půl roku, třeba i rok. A já říkám ne. My jsme prostě se na to připravili a já věřím tomu, že to bude brzo. A my jsme opravdu, a podle mě to je i díky tomu, jak moc jsme se na to připravovali oba a jak moc jsme měli to tělo pročištěné. Tibetský sběr se pije jako první, nebo my jsme ho pili jako první a ten také právě odvádí z těla toxíny, snižuje dokonce hmotnost. A k tomu se ještě dostanu. Já jsem díky Tiande před těhotenstvím zhubla, protože jsem solila a kdo znáte naše soli, tak ta hmotnost zkrátka jde dolů. A já jsem zhubla v období detoxikace nějakých 6 kilo, což jsem byla potom moc ráda vlastně před těhotenstvím, že jsem to dala dolů. Další čaj, který jsme pili, tak jsme pili ostropestřec také 1 měsíc, oba dva, 1 šálek denně. Ten právě čistí jaterní buňky od toxických látek a tam už jdete opravdu hodně dovnitř do těla, kde opravdu odvádíte z těla hodně toxínu a posilujete imunitní systém. A tady opravdu je hodně důležité si uvědomit, že v průběhu těhotenství vám se to, co před těhotenstvím tomu tělu dáte, tak se vám bude v průběhu těhotenství vracet, protože když budete mít vyčištěné tělo, tak, jak se tomu říká, že jo, ve zdravém těle zdravý duch a vy nebudete potom náchylná k nemocem a podobným věcem. Proto já opravdu doporučuji tady to nepodceňovat a věnovat se té detoxikaci poctivě. Pila jsem ženský čaj tady nemám, ale je v e-shopu. Já tím, že vlastně jsem nedávno porodila, tak teďko jsem ho ani nemohla používat, že vlastně není ani pro kojící maminky, ale určitě v e-shopu doporučuji si ho koupit. Pila jsem ho souběžně, proto jsem potom měla i ty silné detoxikační následky. Do toho jsem měla energie života, 14-denní kůru. To je ta malá vložka, kterou jsem vám vlastně ukazovala. Je to vložka, která se dává na 24 hodin. Tato vložka pomáhá na vyčištění sliznice pohlavních orgánů, podporuje zničení patogenních a rakovinotvorných zárodků a možná jste si někdy dočetli, že vzniká, že je mnohem více rakovin děložního čípku, že mnoho žen přichází vlastně o vnitřní orgány. Já opravdu, když je tam jakýkoliv nález, nebo když máte jakoukoliv potřebu, nebo od lékaře máte doporučení opravdu třeba jít na zákrok, tak jako první si tam dejte tu šanci vyřešit to tady tou cestou, protože ty věci zkrátka fungují. A dneska říkám jako preventivně, a je to i doporučení od Tiande, by si každá žena v průběhu 1 roku měla udělat tady tu kůru s energií života. Energie bylin, to jsou další vložky. Ano. Paní Ivona, ona se ptá, jestli u manželského páru bude zřejmě problém u partnera, je kromě detoxikačních náplastí a čaje doporučit ještě něco. Tady máme mužský čaj. Tak povídej, takže Jiřinka řekne mužský čaj. Povídej. Dneska jsme se o tom, Ivanko, bavili. Ty jsi dneska přišla s tím příběhem zpomalených spermí, tak to je tvůj příběh, takže povídej určitě ty, já jenom tady takhle vypadá. Já jsem dnes se bavila s Leničkou otáhal mě chura, která je určitě tady. Leni, zapni si mikrofon, protože Lenča mě říkala krásný příběh o tom. Leni, jsi tu? Ahoj Ivanko, jasně jsem tady. Dej si víc, prosím tě, mikrofon, trošičku, jestli můžeš, teď je málo slyšet, ale povídej. Tak počkej, já to zkusím. No, teď je to dobrý, Leni, super. Jo, dobrý. Povídej. Tak ahojky, já jsem právě řešila vlastně u své známé tady tohoto otěhotnění, kdy se prostě přes rok nedařilo a nastavili jsme kůru, ale my jsme hlavně věděli, že vlastně partner má problém v tom, že mu na spermiogramu vyšlo, že má prostě pomalejší spermie. Takže, tak jak říkala jakoby Jiřinka, a nastavili jsme detox u obou, jo, jak u ženy, tak u muže, žena ženský čaj, muž teda hlavně mužský čaj.
A co si teda opravdu myslím, že nám nejvíc pomohlo, protože jsme lepili náplast Iosen Forte na podbřiše. Jo, ještě nebyly v té době, když jsme to řešili pánské vložky, teď bych určitě doporučila i ty, ale opravdu se nám vlastně tady tím lepením, kdy lepil v kuse 21 nebo 21 dní na podbřišek tu náplast, vždycky od rána do večera, protože večer si dával detox a my jsme měli to otěhotnění během měsíce a půl, jo. A i když byl na kontrole, tak doktorka prostě, že ty spermie fungují úplně normálně. Jo, takže tady jakoby ten příběh, já jsem taky tomu úplně nechtěla věřit, když mi jakoby napsalo ty Lenin, my jsme jako, máme fakt pozitivní test, jo, a byla to opravdu chvilka od toho, co jsme začali tu půl, takže oni najeli, zvládli akorát detox, partner teda vlastně jakoby čaj, detox, ty náplasti a žena ani nedobrala celou kůru těch vložek, co nastavujeme na ty 3 měsíce. Jo, a v dubnu přiletí čáp, no, už se těšíme. To je krásný. Leni, a ještě jednou teda řekni ten začátek, kolik měsíců se snažil partner s partnerkou otěhotnět? Bylo to zhruba 13 měsíců, kdy se snažili, jo, opravdu se jakoby nedařilo, šli tedy jakoby v tom, na to vyšetření, tam jim teda řekli, že prostě je tenhle ten problém, i od lékařky dostal nějaké čaje, nějaké bylinky, ale prostě nefungovalo to a u nás to jakoby bylo fakt během měsíce a půl byl jakoby obrat, jo. Takže taková velká zkušenost, myslím si, že je úžasná a pokud páry ví, určitě to vyzkoušet, určitě bych doporučila chlapům ty pánské vložky i kombinovat s tou náplastí, tu prostě nedají do trenek, tak určitě tu vložku přiložit taky jakoby na ten bod pohlavních orgánů a jakoby dojde tam určitě k té očistě a podle mě to musí prostě klapnout, jo. Neuvěřitelný. Ještě Zuzanka, co tady radí, použít mužský olejček, poprosím zase vypnout mikrofony, mužský olejček zase do podbříšku u partnera, takže i tenhle zázrak vyzkoušet. Já si myslím, že tady u toho problému je potřeba vyzkoušet všechno, ale jdeme dál, takže Jiřinko. Tak já jsem začala mluvit o energii bylin, to byly vlastně další vložky, které já jsem vyzkoušela jako první, jsou slipový a menstruační, ideální jako léčebná kůra jsou 3 měsíce na 12 hodin denně a já jsem ty 3 měsíce skutečně dodržela a já už jsem potom nepoužívala žádný jiný vložky. Tady je vlastně důležitý říct, že ty vložky opravdu obsahují léčivé byliny. A tyto byliny mají detoxikační a harmonizační účinky, je tam andělika čínská, ta je nazývána vlastně bylinou žen, která sklidňuje a také odstraňuje stres. Tam právě mizí ten premenstruační syndrom, takže pokud to někoho z vás trápí, tak tam určitě doporučuji přejít na naše vložky. Dalším produktem, který já jsem začala používat, tak to je intimní gel. Intimní gel v Tiande je pro mě takovej můj splněný sen, protože já jsem se s koloidním stříbrem, protože Tiande intimní gel obsahuje koloidní stříbro, což je přírodní antibiotikum. A já jsem se s ním setkala v roce 2012, kdy jsem tenkrát nějakou nemoc řešila právě, že jsem pila koloidní stříbro. A tenkrát jsem si říkala, že by bylo naprosto dokonalý, kdyby koloidní stříbro bylo třeba právě v nějakých mýdlech, v intimních gelech, že by nám to ušetřilo zbytečnou chemii. A ono se mi to splnilo, protože tento gel vlastně obsahuje koloidní stříbro. A kdo koloidní stříbro neznáte, tak ono je prokázáno, že může zničit více než 650 druhů bakterií a virů. Tady se opravdu bavíme o velmi silném produktu a dokonce brání rozmnožování cizorodých bakterií, virů, plísní, aniž by potlačovalo právě tu přátelskou mikrofloru organismu. A to je důležitý, protože když potom řešíte nějaké právě vaginální potíže, tak to vezmou jedním šmahem antibiotikama a úplně vás jako uvnitř rozbijou a právě ta mikroflora je potom narušená. Obsahuje heřmánek, který má protizánětlivý účinky, hojí a regeneruje. Taky mi Ivanka řekla, ať intimnímu gelu dám 1 měsíc a už mu dávám taky 2. rok. To byla moje příprava nebo naše příprava vlastně na těhotenství. Ta detoxikace, vůbec pro mě ta velká ženská proměna, kdy
já jsem se opravdu díky Tiande vložkám začala cítit úplně jinak a není to o 1 měsíci, jo. Tady já doporučuji, dejte tomu ano 1 měsíc, aby se si to vyzkoušela, ovoněla, aby se vám třeba i ta menstruace zkrátila o několik dnů, aby nebyla tak silná a zbytečně bolestivá, ale potom jsou tam právě důležitý i ty následný péče, jako jsem říkala, tu 3měsíční kůru a já věřím tomu prostě, že žena, když zkusí Tiande vložky, že je to potom o dlouholetém přátelství tady s těmi produkty. Já už jsem říkala, že my jsme začali se o Natálku pokoušet vlastně v červenci a Natálka v červenci přišla. A přišlo to opravdu během 1 měsíce. Já to považuji za velký zázrak, jak už jsem říkala, a tak jsem začala, když jsem otěhotněla, studovat, co vlastně v těhotenství v Tiande můžu a nemůžu, protože samozřejmě těhotná žena nemůže potom například různé věci z lékárny v případě nemoci a podobně. A to zase byla taková moje průvodkyně Ivanka, která mi vlastně doporučovala veškeré produkty. A já to vnímám tak, že i ta produktová skupina je silně podporující, ale přesně jak máme každý toho svého sponzora, tak já jsem dostala naprosto bezvadný servis a proto i těhotenství jsem měla naprosto bez jakýchkoliv komplikací. To, co mě jako první postihlo, tak byly krvácející dásně. Já jsem se s tím dřív nikdy nesetkala, ale dozvěděla jsem se, že zhruba polovina žen se s tím potká. Mě zachránilo několik návštěv u dentální hygienistky a ještě vlastně zubní pasta pro dental. Ta je hodně silná, já jsem ji používala potom celé těhotenství. Když ji začnete používat, tak tam pocítíte ty výsledky rychle. Oni opravdu ty dásně potom nejsou tak zduřelý, ale zase porodila jsem a už nemám ty problémy. Ale já tady doporučuji právě v té kůře detoxikační nebo vůbec ta příprava na to těhotenství, tu pastu začít používat opravdu už třeba na začátku, když se začínáte pokoušet o to miminko, protože se vám to potom vrátí v té podobě i těch zdravých zubů. Tady ta pasta je 99,9%. Já musím zase vypnout. Moment, chvíli. Tam jsou nějaký děti, který nespějí takhle pozdě. Tak a teď nemůžu najít kde. Kde se mi to teď ztratilo? Tak, povídej. Tak a ještě bych chtěla k té pastě říct, co mě na ní hodně zaujalo. Je to 99,9 přírodní zubní pasta bez fluoru s heřmánkem, ženčenem, lékořicí, obnovuje pH v ústech. A zase, já když jsem slyšela, nebo vůbec jsem četla o těch bylinkách, tak to je něco, co já jsem běžně v pastě nikdy nedostala. A ty výsledky tam jsou cítit opravdu během velmi krátké doby. Akné, to je něco, co postihlo mě. Pak jsou ženy, které třeba postihnou pigmentové skvrny. Je to zase o tom, že opravdu je to krátkodobá záležitost. Porodíte a máte krásnou pleť zpátky. Na akné mi pomáhal alunit, což je vlastně krystal vulkanického původu. On je takový malinký, tak doufám, že ho vidíte dobře. Já často dostávám otázky, jak se používá, tak on se vlastně používá, se aktivuje potekoucí vodou. Já jsem potom používala i v průběhu nachlazení v těhotenství, když jsem měla bolest v krku, tak jsem si dělala vlastně, že jsem ho kloktala, to znamená necháte ho vylouhovat ve sklenice zhruba na 5 minut a vykloktáte a já tu zkušenost mám, že do 2., maximálně do 3. dne je vlastně po jakýchkoliv potížích. Potom jsem používala řadu Master Herb, a já si zase pamatuju, když jsem byla na prvním školení Tiande a byla tam Lea Ochotnická, která vlastně vyprávěla o této řadě a ona jako kosmetička, já jsem jí tenkrát hltala každý slovo, protože to pro mě bylo něco tak úžasného poslouchat kosmetičku, která dělá kosmetiku 20 let a říká vám, že vlastně nepoznala nikdy tak účinný produkty, jako právě tady v Tiande. A já jsem díky těhotenství mohla vyzkoušet i řadu Master Herb a já říkám ano, funguje velmi dobře, protože ona obsahuje výtažek z 12 bylin, je tam opět šalvěj, aloe, máta, mořský řasy, zelený čaj a tyto bylinky vám tak krásně vyhladí tu pleť během krátké doby. A zase v těhotenství nemůžete detoxikovat uvnitř. Pokud vás třeba v tuhle chvíli trápí akné, tak běžte se podívat na webinář na akné, že tam jsou ucelené programy. A tady je opravdu v Tiande hodně důležitý, aby jsme ty ucelené programy začali používat, protože jedině tak si urychlíme
zpět to naše zdraví, který si všichni zasloužíme. Já už jsem tady otevřela těhotenství a nachlazení. Tady jsem používala Slaviton, Ortofit, že ono vlastně v průběhu těhotenství nemůžete používat náplasti, ale tady si krásně vystačíte s našimi gely. Slaviton při vysokých horečkách na 3 tělo, nohy, klouby, hrudník, dlaně. Ortofit, ten zase obsahuje mátu peprnou a ta odstraňuje nachlazení a rýmu. A já vždycky říkám, ta žena, která je těhotná, ona je velmi moudrá, protože my jsme tak jako hezky napojení na ten svůj vnitřní zdroj a na tu intuici. A ona přesně bude vědět, po čem šáhnout. Ještě v tuto chvíli bych doporučila lesní procházku, tu jsem si vyzkoušela v tuto chvíli na nachlazení, opravdu je velmi příjemná a pomáhá, protože ona vlastně obsahuje zase výtažek z jírovce a další výtažky z bylin, který napomáhají právě při tom nachlazení. Mě dlouhou dobu, se přiznám, jsem měla takového vnitřního strašáka a to byly strie, protože já jsem často četla o tom, že je to dědičný a moje maminka strie měla, má opravdu popraskaný bříško a já jsem se toho bála. Já dneska vážím méně, než jsem otěhotněla a nemám ani jednu strii. A zase to bylo to, že já jsem potřebovala znát, co na to, a zase Ivanka mi poradila a bylo to o tom, že my na strie a vůbec na to těhotenské bříško máme úžasné soli. Nejenom na těhotenské bříško, ale ty soli vlastně krásně hydratují. Pokud neznáte naše soli, tak to je taková tuba, která obsahuje výtažky z mrtvého moře, soli z mrtvého moře a ty účinky solí z mrtvého moře jsou známy po staletí. Ty soli detoxikují tělo, čistí lymfu, odvodňují a v těhotenství jsem si tím vlastně masírovala bříško a dělala jsem to opravdu 3x, 4x týdně. A ta pokažka je nádherně hydratovaná, krásně se potom rozpíná a já jsem nikdy nepocítila takové to velké pnutí, že by mi třeba jako bolelo to bříško. Používala jsem k tomu sluneční olivy. Toto mléko vlastně dodává pocit hebkosti a odstraňuje ten pocit suchosti. Já tam doporučuji to těhotenské bříško opravdu opečovávat každý den pravidelně, protože jak vám to bříško roste, napíná se vám ta kůže, tak opravdu potřebujete velmi hydratovat a to vám sluneční olivy zajistí. S čím se potýkají ženy? Nateklý nohy, křečový žíly a neklidné nohy. Také mě to potkalo. Zase Slaviton, Ortofit, lesní procházka, můžete nakombinovat soli. Já jsem se setkávala, že opravdu ke konci těhotenství jsem měla tak neklidný nohy, že jsem skoro v noci nemohla spát a já jsem si natřela nohy Slavitonem a já jsem měla po jakémkoliv problému. Můžete použít i lesní procházku. On totiž, náš Slaviton, obsahuje také výtažky z bylinek, obsahuje heřmánek, rozmarín. A rozmarín vlastně zlepšuje prokrvení. Tady je hodně důležité opravdu si i prostudovat ty informace o tom, jak silný produkty to jsou a jaký přínos to pro nás má. Co ještě potkává ženy a také mě potkalo ke konci těhotenství, tak to jsou bolesti zad. Protože samozřejmě, jak žena nabývá, jak to miminko roste, tak ono to je jak konci docela těžké, tak jsem používala Ortofit. Pro mě Ortofit je něco, bez čeho já už si neumím představit život, protože i teď vlastně, jak nosím každý den dítě, který má už skoro 11 kilo, tak ono to je na ty záda docela náročné, takže i v těchto dnech používám turmalínový pás, krční pás plus Ortofit. Ke konci těhotenství se objevují hemeroidy, což je docela citlivé téma u žen, protože se s tím podle mě mnoho mladých žen nepotkává. Tam je naprosto úžasný pomocník Slaviton, zabírá to taky během krátké doby a není to nic, s čím bychom si potřebovali lámat hlavu, protože opět po porodu i tady ty nepříjemné věci odezní. To je k produktům, který jsem vlastně používala v průběhu těhotenství a dostávám se k tomu po porodu. Po porodu doporučuji nahojení, když vlastně odejde
ta největší krev z těla, to znamená zhruba těch prvních 14 dnů opravdu máte ty vložky z lékárny, které mají vysokou savost, že se čistíte. A když potom už vlastně jenom špiníte, tak doporučuji vložky z aloe vera. Jsou to slipové vložky, mají fytomembránu, která obsahuje byliny, aloe vera, který zmírňuje podráždění, hřmánek, který má sklidňující a hojivý účinky. A vlastně ta žena už tady ty vložky může právě i při kojení. To doporučuji aloe vera. Dalším takovým mým tématem bylo, že jsem se bála, abych se vrátila brzo do své velikosti. Já jsem těhotenství nenabrala moc, nějakých 14 kg navíc, ale stejně to bylo znát na mě. A já jsem se do své velikosti dostala zpátky zhruba 3. měsíc. Dneska tím, jak běhám pořád někde za malou, tak mám ještě míň, protože člověk nemá ani moc času zastavit. Ale po porodu doporučuji na hubnutí opět naše soli, protože tím dokážete rozproudit lymfatický systém. Opět na to má moc hezký webinář Jana Kolínková, takže tam se podívejte na Janičky webinář, která tomu věnuje přes hodinu, jak správně vlastně dokážete to tělo nastartovat. Začaly mi padat vlasy. Z toho jsem byla hodně nešťastná, protože já jsem se s tím nikdy nesetkala. Já jsem v těhotenství měla pocit, že jsem rozkvetla nejenom já, ale i jiné ženy, jo? Že v těhotenství jsou ženy mnohem krásnější a doslova září. A i vlastně vlasy jsem v těhotenství měla krásný, ale teďko po porodu mi začaly padat. Já jsem začala okamžitě používat Master Herb, šampon s kondicionérem. Je to poměrně docela veliké balení, má to nějakých 420 ml, vydrží to dlouhou dobu, ale hlavně tady pocítíte během 1 týdne, že v tom kartáči máte mnohem méně vlasů po tom umytí. A co se týká složení, tak mě to složení vždycky zajímá právě, co nám v tom pomáhá, tak tento šampon obsahuje ženšen, šouvu, anděliku, tymián. Jsou to ingredience, které vlastně díky nim zlepšuje se prokrvení vlasové pokožky, posilují se kořínky, zpomaluje se padání vlasů. A ono vlastně i když že nám padají vlasy a potom, aby se aktivoval růst, tak nejdříve se používá Master Herb a potom se vlastně přichází k té řadě Biorehab. V tuto chvíli bych doporučila i z našich novinek Citrokalcevit, což je naše úžasná novinka, kterou mohou i kojící maminky. Ostatní vitamíny nejsou právě pro kojící maminky vhodné, ale tady to jsou vitamíny právě pro silné nehty, krásnou pleť, pevné vlasy. Já jsem chtěla říct pevný zdraví, na to máme jiné věci pro ty maminky, ale pevný vlasy a také na odkyselení organismu. A poslední, co vlastně mám, tak maminky mi dají za pravdu, že málo spíme. Nejdřív miminko chce hodně pít, často, potom rostou zoubky a já mám 10měsíční dceru, já jsem toho opravdu moc nenaspala. Dneska v noci jsem spala 4 hodiny a mám před sebou podle mě další náročnou noc. Ale mě pomáhají ty produkty. A já jsem si hodně oblíbila masky na oční okolí. Jsou to polštářky s organickými vodními řasami a s mixem peptidů. To jsou takovéhle polštářky. Já vždycky říkám, že když ženy potřebují něco ultra rychlého, tak je to tato maska, protože vy si ji můžete namdát a s ní můžete dělat cokoliv. Jo, můžete se věnovat běžným činnostem, protože polštářky nám v tom jako nebrání, protože spolehlivě drží. Takže já opravdu si nandám polštářky na 15 minut a můžu tady cokoliv jiného v domácnosti dělat a dávám si je zhruba 3x, 4x týdně. Když potřebuji něco opravdu extra rychlého, tak si dávám rybičky, protože to zase bylo taky, si pamatuju, jak Renata Králová říkala na prvním školení, že rybičky jsou láska na první namazání a ono opravdu tak bylo. A zase 2 roky používám naše rybičky, protože to jsou séra a právě se jim říká koncentráty krásy. Tady si neznáte naše rybičky, jenom jestli jsou vidět. To není možné, aby to někdo neznal. Není. Tak se jim ustřihne ocásek a jsou je v tom sérum. To doporučuji. To je vlastně za mě všechno.
Mhm. Já tady jenom přečtu nějaký dotazy. Přesně jsou tady v chatu věty typu bez rybiček se nedá žít, tomu naprosto rozumím. Právě tady psali, že pomáhají ty pasty pro dental na ty citlivé zuby. A ještě když tady byl dotaz k těm hemeroidům, takže na ty hemeroidy můžeme zkusit i voluptu, že je to výborný. Vím, že někteří lidi... Ale ne, hele, opravdu teďko nepůjdeme doporučovat, co nedoporučuje Tiande, jo. Tady Elenka nám opravdu říkala, že v těhotenství nedoporučuje voluptu. A já bych to nedoporučila ani na ty hemeroidy, ona opravdu má silný prokrvení a tam jako, jak to miminko se sedá dolů, tady už se opravdu bavíme, ke konci těhotenství se objevují jako když děloha se sedá dolů. Je to hodně propojený a jako nechceme, aby jsme tomu miminku nějak ublížili nebo té mamince, abychom tam měli předčasné porody. Opravdu doporučujeme ty věci tak, jak se mají a volupta se v těhotenství neužívá. Já myslela po těhotenství, když má někdo hemeroid. Ale v těhotenství... Po těhotenství jo, ale v těhotenství určitě ne. Po těhotenství jo. My tady máme nějakých pár žen, kterým Tiande moc pomohlo v té fázi, třeba když nemohli otěhotnět. Jiřinko, ty tady máš nějakého hosta? Já tady mám příběh bez hosta. Je to o tom, že ono ne každý na tu kameru chce vystoupit. Ono, když si pak vyzkoušíte, jaký to tady je sedět na té druhé straně před tou kamerou, tak ono zpočátku ty ženy můžou mít opravdu jakoby sevřený hrdlo a ne každý na tu kameru chce vystupovat. Nicméně my máme v týmu dost jandích maminek na cestě. Teďko minulý týden jsme oslavovali příběh ženy z Anglie, která vlastně nemohla dlouhou dobu otěhotnět, byla už objednaná na kliniku na umělé oplodnění. Sami víte, že na kliniku vás neobjednají, když se vám to nedaří měsíc nebo 2, ale už je to delší doba. A ona na tu kliniku nejde, protože čekají miminko. A je to na základě našich vložek. Tam opravdu už lékaři říkali, že bez umělého oplodnění to nepůjde. A najednou to miminko přišlo a je tady. Takže to je jeden z příběhů, který je z minulého týdne. A druhý příběh dávala kolegyně včera do produktové skupiny a já tak mám pocit, jak jsme se o tom dneska i Ivanko bavili, že těch tiandích miminek a maminek začne přibývat, jo, protože my jsme vlastně před 2 lety začali víc objevovat ten svět těch bylinkových vložek a vlastně těch účinků. Začali jsme se hodně učit o tom, jak pracovat s tím ženským zdravím, protože já si myslím, že každá z nás, jak tady sedíme, tak to předtím bylo o Alwayskách a nějakých jiných slipovkách z drogerie a že každá žena, která potom se dozvěděla nejenom o tom ženském zdraví, ale vlastně začala to používat, tak já mám pocit, že právě teď začne do toho světa přicházet víc a víc zkušeností právě na základě těch našich vložek, že opravdu ty ženy začaly vnímat, tomu říkám už velký alarm těch produktů, který škodí ženskému zdraví a když vlastně jenom přehodili ten směrem do Tiande, tak se začaly dít ty zázraky a já třeba to dítě, který přichází skrze Tiande produkty, tak já to považuji za velký zázrak. Já vždycky, když přednáším, tak... Kdo? Co? Dobrý den, Veronika Absolová. Já bych měla menší dotaz. Jsem epileptička, 37 a mám partnera. Bohužel tady je taková diagnóza Klinefelter syndrom. Já jsem možná to špatně říkám, ale tady jde asi o to, zda je možnost to nějak podpořit z jeho strany a ode mě jako z hlediska diagnózy, aby jsme mohli mít případně taky. Já samozřejmě vložky, detoxikační nápastky, všechno používám, soli, čaje taky, ale já kvůli tomu, že jsem epileptik, tak ta přezálka, samozřejmě čaje ředím vyšší formou, ne jak je napsaný, ale tak jsem chtěla na jeho stranu. Nějaký mužský čaj, prostě všechno nějak... My jsme to tady říkali na začátku, nevím, jestli jste tady na začátku... Já jsem přišla později.
Aha, Tak se budete dívat na záznam. Určitě se dívat na záznam, samozřejmě. Já jenom, že podívejte se na záznam, ale říkali jsme, tak jak Jiřinka ukazuje, mužský čaj a podpořit detoxikací, klasickými detoxikačními náplastmi, kdy máme zjištěno, že pomohou zrychlit sperma, tudíž a pak ještě tady byly doporučení pánský olejček pod Jasně. a pánské vložky ještě pánské vložky. Tak, to si nejsem jistá, jestli to projde. tak přijďte ještě. Verunko, je to o tom přání, jo. Prostě tady jste oba dva na to miminko. Tady to prostě projít určitým způsobem by mělo. Moc děkuju. My taky děkujeme. Máme tady Katušku Mandelíkovou se svojí sestrou. Katuško, jsi tady. Ty máš moc hezký příběh svojí sestry, jestli to říkám správně. Ahoj, já všichni zdravím. Akorát teďka se Gra přebaluje, tak já tady mám ještě Gábínku Peškovou. Tak jestli se Gábínka může zapnout. Jo. Gábí? Slyšíte mě? Ano, Gábi, slyšíme vás. Tak já vás všichni zdravím. Tak v podstatě jde o to, my jsme se snažili s partnerem o dítě skoro 2 roky, s tím, že teda jsme byli i na IVF, kde teda nám řekli nějaké výsledky, které nebyly úplně potěšující. A já jsem začala teda, nebo potom se ke mně dostaly vlastně vložky Tiande plus další produkty díky Katce, takže my jsme já jsem začala používat detoxikaci, manžel začal používat detoxikaci, dokonce se mi teda povedlo donutit ho i používat vložky Energii života. Jo, prostě to přání bylo tak velké, že opravdu partner byl ochotný pro to udělat cokoliv. To je nádhera. S tím, že teda výsledky se nám značně zlepšily a v podstatě teďka jsem v 19. týdnu. Gratulujem, takže se těšíme a budeme... Jo, je to, jako můžu říct, ty vložky nejenom to, že to pomohlo i při tomhle, ale díky tomuhle mám i perfektní těhotenství, nemám žádné problémy, jak třeba poslouchám od svých kamarádek, že zvracijou, nebo takhle. Já jsem se bála hodně těhotenské cukrovky, protože Máti to má, sestřenka to měla, ani s tím nemám problém. Prostě to tělo funguje, těhotenství si fakt používám, jako... Prostě fakt je to krásné období, teďka v tuto chvíli. Děkujeme. Děkujeme moc. Takže na sestru Kačenky ještě počkáme. I zkus tady ještě někoho jiného a ještě chvilku počkáme. Já se ozvu. Nám se totiž ozvalo spoustu lidí, když jsem měla dotaz, jestli někdo tady řekne svůj příběh, protože já konkrétně ve své linii, ve své skupině mám těch příběhů několik. Já jsem prosila Veroniku, je tady Hanča Jahodová? Hani, seš tady? Já vím, že naše Verunka, ta si taky moc přála miminko. Hani? Hanče tady možná není. Takže Hani? Slyšíme se. Pověz nám o naší Verči. Naše Verča? Kojí, já vím, že kojí, takže tady být nemůže. Verča teď kojí, takže nemůže být. Nicméně Verča poznala Tiande po 3 měsících klasické kůry, otěhotněla a vlastně v momentě, kdy rodila, tak vyhrála ještě od Tiande MacBook. Na porodním sále, ano, pamatujeme si. To byla bomba, no. A teď si užívá poporodní péči, takže to bylo naše první miminko. A my tady máme ještě druhý, na který netrpělivě čeká. Hani, můžeš nám říct, co používala, nebo jaký byl ten průběh, prostě klasika, vložky, to, co tady je říká. Přesně, vložky, detoxky, používala ženský čaj, chlap taky používal mužský čaj a v podstatě si udělali takovou tu 3měsíční kůru. A povedlo se po 3měsíční kůře. Byť předtím mi doktorka říkala, že už si není jistá, jestli to druhý prostě jakoby bude, protože funkčnost léčníku a tak dál. Takže u Verči to vyšlo přesně po těch 3 měsících. Já ještě zmíním, jestli můžu, mám jednu takovou klientku
A tam jsem vůbec nečekala, protože jsem ani netušila, že by třeba něco takového řešili, ale jednoho dne mi přišel dotaz, jaká kůra to je a tak dále, takže jsme jim dávali prostě rady. A za zhruba půl roku přišla zpráva, já jsem ji, myslím, dávala do skupiny, kde mě Martina psala: ahoj Hani, po 6 letech snažení a 4 měsících s Tiandé má náš prcek 6 týdnů, už mu bije srdíčko. Wow. Takže to bylo úplně super, dneska Martince roste krásný bříško a my už čekáme, kdy se vyklube další Tiandě. No, takže dobře. To je nádhera. To je nádhera. Děkuji moc za příběh, protože já vždycky, když začínám své přednášky a mluvím o vložkách, já vždycky říkám, že lékaři tradiční čínské medicíny, že se začali zabývat tím, proč v západním světě, tedy u nás v Evropě, je tolik jakoby zánětů, výtoků, cyst, ale nemožnost oplodnění. A vím, že byly studie a jedna ze studií taky byla, že ženy v našem západním světě často používají tampony a menstruační kalíšky, protože menstruační kalíšek bylo velmi oblíbený. Já se přiznám, že před Tiandé jsem si ho taky objednala a přišlo mi zrovna, já jsem vlítla do Tiandé někdy v listopadu a kalíšek mi přišel v říjnu a já se přiznám, že jsem ho ani nestihla poprvé použít, protože když jsem si potom četla ty studie, když přikládáme v podstatě na naši ženskou sliznici neustále tady ty umělé materiály, jako jsou kalíšky, jo, tampony jsou z umělých materiálů, alwaysky jsou úplně z umělých materiálů, tak tam právě vznikají spousta rakovin děložních čípků a podobně. A já mám ve svém okolí spoustu žen, který mě řekli, já v životě nebudu mít vložky, já jsem tamponkářka nebo já jsem kalíškářka, tak jsem moc šťastná, že dali na nás a dnes mají v podstatě jakoby vložky, naše vložky a vůbec nevidí teď najednou problém. Takže to mi připadne jako úžasný. Máme tady další nějaký, kdo by nám řekl nějaký krásný příběh s Tiandé a s otěhotněním. Vím, že Janička Kolínková mi dneska volala, že má taky ženu, která má krásný příběh. Holky, jste tady? Káme chviličku. Dobrý den, já vás zdravím. I vy si to... Ano, slyšíme tě, Janí. Já jsem se chtěla jenom zeptat, jestli Iva je tady. Co mě teda na Messenger, že je tady. Haló, čaute, som tu. Ahoj. Ahoj. Můžeš se představit, jak už jsi maminka na mateřské dovoleně a vlastně po porodu nějak jsme se vlastně, nebo dostala ses do Tiandé. Tak povídejte, Ivo. Ahojte. Ja som vlastne porodila 3 mesiace. Malú Sofinku som mala a riešila som vrásky. Vôbec som neriešila žiadne vložky, nič ma také nezaujímalo. A v podstate Janča ma takto zasvetila do tohoto sveta, Tiandé, kde ja som si vravela i napriek tomu, že kojím, tak som začala používať naše vložky a v podstate všetko, i soli, i masti, i čaje na riedenie. Je mi super, lebo myslím si, že keď mne je super, tak je dobré aj dieťatku a nepociťuje žiadne výkyvy. A z vložky môžem len doporučiť. Vďaka vložkám som živá, zdravá a fit v kuse a mám veľa energie. To je taky jedna z věcí, že žena, protože málo spí, jak říkala Jiřinka, 4 hodiny denně, tak potřebujeme dostatek energie a hlavně velmi brzy po těhotenství srovnat to naše tělo. Presne tak, presne tak. A jaké vložky si používala přesně? Zo začiatku som používala, tak jak si mi radila, aloe. To boli moje úplne, lebo ja predtým i napriek tomu, ako nepoužívala som tampony, používala som rôzne vložky, takže po prvom použití som hneď cítila, že to je úplne niečo iné. Hneď som si vravela, wow, to chcem ešte viac a i napriek tomu, že Janča mi vravela, že by som nemala, tak som skúsila a stále ich používam. Používala si i nefritovky třeba, nebo tak?
Áno. A ovlivnila A to nefritovkám vďačím za absolútnu nebolestnú menštruáciu. Děkujeme. Pozorovala jsi třeba u svého děťátka třeba, že méně spalo, nebo třeba nějaký vliv po těch nefritovkách třeba, že zrovna tvoje dítě teď, jo? Vôbec. Šťastné miminko, kojím stále, má 9 mesiacov a vlastne od 4. mesiaca som začala úplně používat v kuse naše vložky. Pořád. Ivi, a ještě jedna věc. Ty jsi říkala, že používala si, nebo používáš mixy. Jako z jakého důvodu v kojině vlastně, stejně jako kojící maminky mixy můžou, samozřejmě to víme, ale jenom řekni, jako, čím ti pomohly ty naše mixy. V trávení hodně, protože hodně se jako mama akože sa zabývam tým, aby som dobre jedla, aj časovo a tak. A mne sa to veľmi akože páčilo vzhľadom k tomu, že to má veľmi dobré hodnoty, ako prospešné. Je to rýchle proste. Dostanem do seba dobré látky a veľmi mi to pomáha v trávení. Veľmi. No, já vím, že jsi měla nějaký problém předtím jako exematik a děťátko taky, že? Jako používáš ty Ande, je to lepší? Je to výborné. Ja malú kúpem iba v našich solách Mŕtvého mora a ešte vlastne v tom saponátu pre nich a ešte mala súberu na vlasov vlastne sa potýkala už od narodenia, takže Intim Gel, tak jak tu bolo rozprávané, že to je dar taky jak vložky, takže to taky. Intim Gel. Tady musím říct, že vlastně ten Intim Gel hodně doporučujeme na malý miminka, když mají opruzený zadečky, tak použít náš Intim Gel. Děkuju moc. Já už tady mám Katušku, takže už máte přebaleno, nakojeno, holky. Jste úžasný. My tady kojíme zrovna, jo, takže... Tak to je nádherné. Takže takhle, jo. Takže to je moje sestra Petra a tady malej Sebastiánek papa. To je krásný. Dobrý, zdravím. Tak trošku nahlas zkus. Slyšíte nás dobře? Slyšíme vás výborně. To je nahlas totiž. Tak vteřinku. To je přímém přenosu. Tak my vás nebudeme rušit v klidu. Ne, chviličku. Ona potom půjde už vedle. Aha. Tak, ona to řekne v krátkosti stručně. Tak předávám slovo. Jo, děkujeme. Co? Tak, já jsem, tady vidíte malýho skřítka. Promiň, ale. Tak to nevadí, tak ho nakojte. Nebudeme ho, miminko je důležité. Vydržte chvilku ještě. No, teď slyším. No, tak to zkus říct. No, takže já jsem měla problémy s otěhotněním. Já jsem vlastně v prvním těhotenství jsem přišla o miminko. No a v tom druhém vlastně taky, že jsem přišla i hlavně o vejcovod, takže jsem měla problém jako otěhotnět. No a na to sestra mi doporučila vložky v Tiande a udělala jsem si 3měsíční kůru. A vlastně doktoři mi řekli, že nemůžu jako otěhotnět, že budu muset jít na umělý. A otěhotněla jsem jakoby v měsíc, v kterým jsem nemohla, protože vlastně mě vzali ten vejcovod. A tak vlastně jsme byli rádi, že se to vlastně podařilo konečně do třetice. A jinak co dál? Takže já se jenom zeptám, vy jste říkala, že vám vzali vejcovod. A vlastně jsem otěhotněla v tom měsíci zrovna, kdy jsem jakoby nemohla. Protože já můžu vlastně jeden měsíc ano, druhý měsíc ne, jako obměsíc. Takže vy jste si udělala teda vložkovou kůru, tříměsíční kůru. Vlastně používala jsem je rok a půl, ale tu intenzivní kůru jsem si udělala jakoby 3 měsíce. To je krásný. To jsou neuvěřitelné příběhy, protože
vlastně tímto se kolikrát lékaři ani nezabývají, mně připadne, a nedokáží těm pacientkám nějak poradit, pomoci, nebo dělají všechno samozřejmě, co mohou, ale některé příběhy mi připadnou úplně neuvěřitelné. Takže po 3 měsících jste otěhotněla, dnes šťastný, zdravý miminko. Jo, přesně tak. Dobře, takže my děkujeme za přímý vstup. Nebo máte ještě pro nás něco? No, tak já jsem hlavně měla, ještě jsem chtěla říct problémy s těma cystama, hodně. Já jsem vlastně měla problémy tak 3 roky. A vlastně mě jednou praskla jako do břicha, pak vlastně do vejcovodu, jo, a takhle. A asi 3krát jsem byla takhle na operaci. A potom vlastně se mi tam dělali znovu cysty a pak jsem používala ty vložky a vždycky, když jsem pak šla na kontrolu za 3 měsíce, tak mě úplně jako vymizely. No, teďka už v pohodě všechno, jakože už ty cysty nemám. Do toho vlastně ještě pila ženský čaj, že? V té kůře chlap pil ten mužský čaj. Takže jo, tam dělala i detox, jo. No to bylo trošku víc ještě, jako, takže, ale hlavně vlastně ta kůra byla intenzivní, jo, že předtím to bylo tak sem tam, že ty vložky a potom to bylo intenzivní. Děkujeme moc krát. A hlavně Ivanko, ještě tam teda ti lékaři, oni se vlastně divili, já to tam ještě to trošku upřesním, že já nevím, jestli to tak třeba tady někdo ví, ale vlastně, že 1 měsíc je menses z jedné strany a další měsíc z druhé, že? Takže ono vlastně ti lékaři říkali, že ona vlastně nemůže otěhotnět v tom měsíci a ona v tom měsíci otěhotněla, což jako teda byl šok pro všechny, jo? Že vždycky mohla 2 měsíce až, protože vlastně díky tomu druhému těhotenství mimoděložnímu jí vzali 1 vejcovod. Jo, a vlastně jí říkali, že i doporučovali už to umělé z toho důvodu, kdyby se to opakovalo, tak by přišla vlastně o další vejcovod a pak by to muselo být jedině umělé. Jo, takže segra vlastně chtěla dítě přirozeně, tak má ho tady. To je neuvěřitelný. Děkujeme moc, protože taky děkujem. My v týmu máme ženy právě, které se snažily několikrát na umělé oplodnění, pořád to nešlo. A nakonec taky různýma kůrama se zharmonizovaly. Já si totiž myslím, že ta žena se zharmonizuje, srovná bylinky nám srovná, přes sliznice srovnají celé tělo, zharmonizují a pak se dějí tady tyhle zázraky. Já se přiznám, že já jsem hodně ukecaná ženská a mě dneska moc úplně mi docházely slova. Já jsem musela mlčet, protože jsem ty příběhy všechny hltala. Já vám moc krát vám děkuju. Já ještě dám slovo Jiřince, která dnešní večer vedla. Moc bych ti chtěla, Jiřinko, poděkovat, protože jsi měla krásně zpracováno, jak výrobky používat, na co jsou. Takže jestliže nám pro ženy máš ještě nějaký vzkaz? Já, Ivanko, děkuju za tu příležitost, děkuju vám všem, které se tady potkali, nebo když se budete dívat ze záznamu. Já jediný, co bych chtěla říct, tak je jedno velký díky, protože když jsem tady slyšela ty příběhy, tak já mám pocit, že Tiande dostává teďko tu správnou tvář, protože to, co Tiande dokáže, ty produkty, které máme, tak vlastně teďko se přesně začínají ukazovat ty příběhy a dneska jsme jich slyšeli tolik, že já jsem naprosto dojatá tím příběhem a proto já říkám, že můj život se dělí na Tiande a před Tiande a na Tiande, jo, protože to je část ženského zdraví teď, když bychom potom se bavili o dalších oblastech, co se týká vlastně zdraví nebo vůbec, co Tiande poskytuje, tak to jsou zase další a další příběhy. A teď, když si vzpomenu třeba na kamarádku, která byla objednaná na plastickou chirurgii se spodními víčky, a už tam byla objednaná, začala používat naše produkty a doktor jí pak řekl, já vás nevezmu na plastickou operaci, protože to nepotřebujete. Tak tady vám potom dochází, že to už jsou produkty s naprostým přesahem a že poznají to opravdu lidé, kteří vydrží. Jo, ty vítězství a ty zázraky se nestávají na počkání během 1 týdne, protože my tomu tělu jsme nedopřávali dlouhou dobu kvalitní péči. Ale je to o té dlouhodobosti, o tom, že když máte první měsíc za sebou, tak začínáte najednou pociťovat změny a
je to i u jak kterých produktů, ale vždycky říkám třeba ty vložky 3 měsíce, 4, to není vůbec žádná doba, protože pak, jak jsem říkala, prostě jiný nechcete. A bych přála každý ženě, aby byla zdravá, protože to je to, co si zasloužíme. A já díky Teande za to, jaký produkty k nám díky Teande přišly. Děkuji moc. Ty jsi mi ještě tady nahrála na smeč, protože já mám v týmu Kačenku Nesvadbou, nevím, jestli tady je, neviděla jsem jí, ale Katuška byla taky na podzim, mám pocit, že v říjnu byla u gynekologa, u lékaře, měla tam nějaký problém, naplánovali si na leden předoperační vyšetření a že půjde v lednu na operaci. Katuška na začátku ledna přišla, nebo v tom říjnu si dala okamžitě kůru, energie života, všechny vložky, v podstatě všechno, co tady dneska řekla, čaje, detoxy, já nevím, co všechno. A v lednu, když přišla teda na předoperační vyšetření, tak jí přesně lékař řekl, nemáme co operovat, nebudeme operovat, v podstatě nevěřil tomu, divil se vlastně, co se vůbec stalo, protože to běžně v praxi nezažívá. Ten problém, který měla ona, má vyřešený. Takže těch příběhů je několik. My bychom tady mohli být možná do rána a sdělovat si krásné příběhy. Já vám moc děkuju za to, že jste přišli. Bylo nás tady dneska 230 a je to neuvěřitelný. Já bych vás chtěla pozvat na příští týden, kdy webinář povede moje kolegyně Kačka Rabíková a hlavním hostem bude Hanča Křížová, která nám udělá webinář na téma 4 kroky ke krásné pleti. Takže příští týden vás zveme na pleťovku, budeme určitě řešit vrásky a čištění a podobně. No a těším se na vás ve naší skupině. Já se ještě přiznám, že dnes jsem točila 2 videa, já mám dnes takový natáčecí den, 2 videa žen, které tady dneska taky byly na webináři, ale to už jsme nestihli. Zhubli krásný 4 kila díky našim mixům, koktejlům, díky našim detoxkám, takže se těšte, natočím to na YouTube a holky to dají do skupiny, takže pořád jsou krásný nový příběhy. Mějte se hezky, přeju vám hezký večer a příště nashledanou.